Dnes už však máte i další možnosti. Tihle dva mladíci přijedou na telefonickou objednávku až před dům či kancelář, kde máte stát svého miláčka. Přijedou, vyčistí a nakonzervují exteriér i interiér. Trvá to zhruba 1,5 hodiny a stojí tak 150 až 200 korun. Tohle už je třetí možnost. To už není čištění, to je renovace. I ta už se u nás dělá profesionálně. Je samozřejmě daleko pracnější, náročnější na čas, stroje i spotřebu čistících prostředků a také dražší. Stojí podle zadaných úkonů tak kolem 2000 korun. Myslíte, že to jsou vyhozené peníze? Tak se podívejte a představte si, že třeba tohle auto prodává. Každopádně je dobře, že už si můžeme vybrat.
Cinquecento, Panda, Uno, Tipo, Tempra a Croma. To je typová řada Fiatů, na jejímž vrcholu stojí vůz, jež nám po 14 dní obvyklého redakčního testu dělal společníka často ve dne i v noci. Něco přes 4,5 metru dlouhá karosérie Fiatu Croma má velmi elegantní tvary. Kola z lehkých slitin, kotoučové brzdy vpředu i vzadu, dálkové centrální zamykání, elektrická všechna okna i vnější zrcátka prozrazují, kam tenhle vůz míří. Croma má i dostatečně prostorný a pohodlný interiér, příjemná sedadla i přehlednou a srozumitelnou přístrojovou desku. Nedobrou zkušenost jsme udělali s klimatizací. Signalizované teploty neodpovídaly skutečnosti. Vtipné je světlo na čtení mapy pouze pro spolujezdce. Stropní velké světlo naopak dostatečně osvítí interiér. Dost místa i pro 5 osob, 500-litrový zavazadlový prostor a palivová nádrž objem 70 litrů prozrazují, že Croma je určena především na dlouhé cesty. Označení 2.0IE napovídá, že pod kapotou se skrývá zážehový čtyřválec objemu 2 litrů, který s elektronickým vstřikováním paliva dává 84,5 kW, tedy 115 koní při 5600 otáčkách, umožňující 1235 kg těžkému vozu zrychlení z 0 na 100 za něco přes 10 vteřin. S vozem jsme najeli téměř 5000 kilometrů, většinou po italských dálnicích i cestách necestách. Při citlivé jízdě nebylo problémem držet spotřebu pod 9 litry. Při cestování po dálnici rychlostí 160-170 km za hodinu přesáhla 12 litrů. Průměr jsme měli těsně nad 10 litry. Ovšem zatížení vozu při našem testu bylo daleko větší než průměrné. Ocenili jsme pružný motor, dobré jízdní vlastnosti i brzdy a pohodu ve voze i při dlouhých jízdách. Překvapila nás jen vysoká spotřeba motorového oleje. Fiat Croma 2.0IE může většinou svých vlastností konkurovat i vozům renomovaných značek, jejichž doménou je právě vyšší třída.